Čus, vítám vás u dalšího videa a dneska to je hodně speciálnější video. No to jo. Jelikož tady máme hosta takového hodně zvláštního. Jo, jasně, vole. Nikdo ho nezná, nikdo o něm neví, že existuje. Dneska je tady se mnou společně David, čau Davide. Čau. Moc dlouho tady nebyl. Byl jsem tady prostě před těmi 4 měsícema, ale to stačí. No to stačí, no. Ne, vlastně ještě. Pět měsíců jsem se koupil. Půl roku určitě. Půl roku, no. A dneska jsem se tady teda pozval Davida a budeme hrát challenge Try Not Lost, čo vlastně to znamená... No, tak proč piješ? To vystříhli. Tak budeme hrát Try Not Lost challenge, co vlastně znamená, že se nesmíme zasmát. Máme tady každý skleničku, takže se napijeme a jestli se zasmějeme, tak prostě to tady vystříkne. A trest pro koho, který se zasměje, je jedna facka. Jo, to jo. No to jo, no. Jinak dámy a pánové, já tady jako product placement toho Bacardi a Coca-Cola, tak... Přesně. Takže pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, odkaz na Davidův kanál máte dole v popisku videa. Dejte mu tam odběr. Jasně. A snad se... teda, co to jmenu? Jdeme na to! Dupy s tvrdým I? A já jdu prohat. Tak pojď malo, prosím. No, dobrý, končíme. Dobrý, jej! Musíme to počkat nějak nafejkovat, chápě. Jo, ty debile, vole, co děláš? Ty jsi kokot, vole! To je hajzla, mu to vrátím. Co, můžeme tomu dát centru, že? A mohli bych je zaplatit, co? No, tak pojď. Mějme vás na pozornutí. Dobrý, co? 3, 2, 1. OK, takže to skončilo asi tak 2-2 nebo 3-2, nevíme, už jsme to zapomněli. 3-2, no. Takže nevím, jak to vyhrál, bohužel se to takhle všechno svetlo, takže my doufáme, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, a pokud byste chtěli pokračování, tak rozhodně nezapomeňte odebírat ten kanál, odebírat i Davida. A vše odkazy na naše sociální sítě máte dole v popisku videa a snad se uvidíme u nějakého dalšího. Mějte se krásně a čau.